If you live for some. Ještě nahoru, nebo už vyskočíme teď? Ještě nahoru. Určitě nahoru? A co bys si vzkázal těm, co bohužel zůstali dole? Mají smolu. No rozhodně. S firmou Jump Tandem, nahoru a dolů a bezpečně. Tak, zvednice. Já tu byl chlapáku. Tadio.
Paráda. Tak pojď za mnou, pojď.